základní typy. A výborně, děkuji. Takže prvním z nich je komerční certifikát, což je certifikát, který, jak z názvu vyplývá, si můžete koupit od jakékoliv certifikační autority, ale do této kategorie spadají certifikáty, co třeba vydává zdarma CESnet, TCS a podobně. Je to certifikát, který je vydaný nějakou certifikační autoritou, která má nějakou politiku a v podstatě je důvěryhodný jenom těm, kteří věří té certifikační autoritě. Co nás bude samozřejmě zajímat víc a o čem se budeme bavit, je tzv. Kvalifikovaný certifikát, který je vydaný a teď už dochází k pojmům, které jsou definovány v legislativě, tzv. Kvalifikovaným poskytovatelem služeb vytvářejících důvěru a poskytující kvalifikované služby vytvářejících důvěru. Takže to už jsou přesně vybrané certifikované certifikační autority, jsou vyjmenované na stránkách Ministerstva vnitra České republiky pro Českou republiku v rámci Evropské unie, což pokrývá nařízení eIDAS, jsou v každé zemi takto certifikované další certifikační autority. Tady jsem si dovolil vypsat ty, které jsou v současné době certifikované u nás v České republice. Tučně označená česká posta PostSignum, s kterou spolupracujeme. Od minulých let, kdy byly pouze tři první certifikační identity, přibyla ještě správa základních registrů, která má možnost vydávat certifikáty a týká se to hlavně těch, které se objeví na občanských průkazech, ty identifikační certifikáty. Ale to je mimo náš skoup, nás zajímá podepisování. Tak, typy elektronických podpisů a pečetí, ty jsou definované také v legislativě. Máme v současné době tři typy. První je takzvaný zaručený elektronický podpis, který děláte právě tím TCSkem a tak dále. To znamená, máte nějakou certifikační autoritu, která jediné, co je potřeba zajistit, je, že ten certifikát jednoznačně identifikuje osobu, respektive nevydává se dvou osobám stejný certifikát. Potom máme uznávaný elektronický podpis, který už se dá použít v komunikaci se státní správou, například občan, když komunikuje se státní správou. A to je zaručený elektronický podpis, který je založen nebo vytvořen kvalifikovaným certifikátem, který jsem zmínil předtím. To znamená, už máte kvalifikovaný certifikát, to znamená, byl jste ověřen tou certifikovanou certifikační autoritou a tím pádem jste v rámci digitálního světa jednoznačně identifikovatelný a ještě tato spojení, stotožnění mezi tím digitálním prostředkem a vámi jako fyzickou osobou bylo potvrzeno někým, komu je důvěřováno. Takže v tuto chvíli už můžete vytvářet uznávaný elektronický podpis a potom, jestli můžete vytvářet i kvalifikovaný, záleží na tom, kde byl generován privátní klíč, protože s kvalifikovaným certifikátem a s celou problematikou digitálního podepisování se pojí tzv. Asymetrická kryptografie, kdy technicky je to zajištěno tzv. Veřejným a privátním klíčem. Už z názvu vyplývá, že privátní musí zůstat privátní a chráněn a veřejný je právě ten, který je součástí certifikátu a vy ho vlastně dáváte světu, aby ten svět mohl když tak případně zkontrolovat, že jste to vy. A u toho privátního klíče jsou vlastně z pohledu legislativy dvě možnosti, jak ho můžete generovat. Jednak si ho vygenerujete privátní klíč na nějakém zařízení, na svém počítači a tak dále, kde vlastně není zaručeno to, že to bylo generováno bezpečně a někdo jiný se k tomu klíči nedostane nebo není veřejně dostupný a tak dále. Ta druhá možnost je, že byl generován na zařízení, které neumožňuje, aby ten klíč o to zařízení opustil, to znamená, k tomu klíči se vlastně nedá dostat a to zařízení samo o sobě provádí operace s klíčem. A z těchto všech zařízení se ještě vyčlenuje malá skupinka, těch, které jsou takzvané certifikované, takové QSCD, Qualified Signature Creation Device. A to jsou ty, které prošly certifikací a splňují poměrně přísné podmínky na to, kdy zaručují, že z toho zařízení opravdu ten klíč nelze extrahovat ani metodami, které například sledováním spotřeby a podobně, že má obrany proti těmto způsobům. Takže máme poměrně vysokou míru jistoty, že ten klíč je opravdu bezpečně schován a pokud já to zařízení držím a chráním si to zařízení, tak není možnost, aby mě ho někdo zneužil. A to je věc, kterou se budeme hlavně zabývat, to znamená vytváření kvalifikovaných elektronických podpisů, protože ty
jsou v našem prostředí potřeba, protože univerzity jako orgány veřejné moci v nějakých případech jednají právě jako orgán veřejné moci. V tu chvíli na ně spadá povinnost, že to, co podepisují, musí být vytvořeno pomocí nebo musí opatřeno kvalifikovaným elektronickým podpisem. Ještě vedle kvalifikovaného elektronického podpisu osoby, to znamená, ten je vázan na mě a jsou na něj poměrně přísné podmínky kladeny, tak máme tak samozřejmě ještě kvalifikovanou elektronickou pečeť, která je velice podobná, ale není u toho podmínka na to, že je vázaná na konkrétní osobu a že to vlastně to tajemství, ten PIN, heslo a tak dále, nesmím nikomu sdělit a podobně. Ta kvalifikovaná elektronická pečeť je dělaná pro organizace, aby organizace svým jménem mohla pečetit dokumenty. To znamená, musí být umožněno, že nějaký systém za nás pečetí. To znamená, ten systém má někde v konfiguraci uloženo heslo k privátnímu klíči, který je uložen teda opět na tom certifikovaném zařízení. Nicméně to heslo k tomu klíči může vidět víc zaměstnanců a tak dále. Ale je to potvrzení, že to pochází od té organizace, ne od konkrétní osoby. A poslední věc, která tady z těch pojmů máme, je kvalifikované časové razítko. Opět ten přídomek kvalifikované znamená, že je vydané certifikovaným poskytovatelem. A v České republice jsou opět 4 organizace, které tyto razítka jsou schopny vydávat. A opět spolupracujeme s Českou poštou, takže jsme schopni od nich brát kvalifikovaná razítka. Tak. Poslední věc z těch pojmů, podpisy, certifikáty a podobně, je ověřování platnosti kvalifikovaných elektronických podpisů a pečetí, protože jedna věc je, že podepisujete dokumenty, pečetíte, opatřujete razítkama a podobně. Na druhé straně musíte mít možnost zverifikovat, že ten, kdo to podepsal, tak to podepsal opravdu platným certifikátem a že byl opravdu kvalifikovaný a že byl uložen na QSCD prostředku a podobně. Takže je popsána metoda, jak toto dělat, a ta zaručuje jednak ověření integrity podepsaných dat, ověření validity podepsaného podpisového certifikátu, ověření statusu, zda nebyl revokovaný a zda je kvalifikovaný a zda byl ten certifikát vytvořen na tom certifikovaném zařízení. Takže tohle to jsou věci, které u příchozích dokumentů, které k vám přichází, byste měli zkontrolovat, než s tím dokumentem začnete nakládat jako s pravým. Ta modrá poznámka dole, všechny tady ty věci, co jsem zmiňoval, jsou definovány v nařízení eIDAS 962/14 o elektronické identifikaci a důvěryhodných službách pro elektronické transakce na vnitřním evropském trhu. Tak, co my řešíme, lehce jsem to nadnesl už, kvalifikovaný elektronický podpis, nebo co řeší RMSIC a pečeť dokumentů, a to odkudkoliv, kdykoliv, velké množství rychle a bez nutnosti mít právě, aby uživatel měl v rukou nějaké hardwareové zařízení. Řešíme kvalifikované a zároveň i nekvalifikované časové razítko, protože záleží samozřejmě na vás, respektive na právním oddělení, na vyjádření, zda dokumenty, které vydáváte, všechny musí obsahovat kvalifikované časové razítko, protože upozorním, že jakmile tam je slovo kvalifikovaný, tak s tím je spojená nějaká platba. Za kvalifikovaný certifikát se platí, za kvalifikované časové razítko se platí, za kvalifikovanou pečeť se platí, za nekvalifikované časové razítko případně se neplatí, takže ve chvíli, kdy je dostačující nekvalifikované, může se využít nekvalifikované, proto to RMSIC poskytuje. A samozřejmě služba validace kvalifikovaných elektronických podpisů, abyste měli možnost někde si nechat ověřit dokument, zda je správně podepsán, a pokud vám služba řekne, že je, tak je to podle platné legislativy, že je platný. Tak, to byl úvod. Trošku zatuhlo. Takže to byl digitální podepisování dle nařízení eIDAS. Teď bych vám rád představil roli RMSICu právě v digitálním podepisování, aby bylo jasno ta jeho pozice a vlastně role, co tam dělá. A tím se postupně začneme prokousávat k tomu, co uživatelé s tím dělají, nedělají.
Takže velice jednoduše RemSeq je systém, který on má dvě role. On spravuje certifikáty, to znamená, přes něj jste schopni ten certifikát získat, on ho uchová a následně jste schopni ho i prodloužit, používat a potom pracovat s, vlastně s certifikátem jako takovým nebo s klíčema, které jsou s tím spojeny. Takže veřejný i soukromý klíč, který je vázený na certifikát, jsou uloženy v RemSequ. To znamená, uživatel nemá vůbec fyzický přístup k soukromému klíči, což ani vlastně by neměl u toho kvalifikovaný device USB klíčenky, k tomu klíči nemá, ale má aspoň v ruce tu klíčenku. Tady v tom případě RemSequ nemá ani tu klíčenku, to znamená, všechno je vzdáleně a softwarově. A jak to celé funguje, tak uživatel vlastně pověřuje systém RemSeq v některých případech skrz váš informační systém k provedení operací s veřejným klíčem. To znamená, zadává, chtěl bych tenhle dokument podepsat, buď to on přímo, nebo váš informační systém jménem uživatele požádá systém RemSeq, aby to udělal a on to provede. Jediná role uživatele je, že vkládá, musí poskytnout heslo ke klíči, protože ten samozřejmě RemSeq to heslo nezná a tím uživatel odemkne ten klíč pro tu konkrétní operaci podpisu nebo šifrování, co se s tím dělá. Tak tady je schéma, které jsem na předchozích prezentacích určitě promítal. Tady v tomto případě je vlastně zasazen RemSeq do role s PostSignem a s EduIDCZ, které využíváme. To znamená, uživatel z vaší organizace se musí autentizovat, identifikovat vůči systému RemSeq přes EduID a úplně stejně odpovědné osoby v organizaci. Nechtěli jsme zavádět další systém, kde by se vytvářela další uživatelská báze a tak dále, takže využíváme něco, co už existuje. A EduIDCZ nám dává obrovskou výhodu toho, že vlastně vy spravujete svoje uživatele, takže ve chvíli, kdy neprojde přes váš systém autentizace, tak se ani nedostane k RemSequ. Tím pádem vy si vlastně řídíte, koho vlastně tam pustíte z vaší organizace, což je obrovská výhoda. Většinou to byly samozřejmě zaměstnanci, studenti a tak dále, které tam máte normálně a používají EduID přístup k dalším službám. Tím, jak uživatelé i odpovědné osoby se dostanou, tak takzvané webové rozhraní systému RemSeq, kde vidí jednak svoje vydané certifikáty, můžou si požádat o certifikát a tak dále. A to webové rozhraní samozřejmě komunikuje s tím systémem RemSeq, který je někde v pozadí a vlastně nemá žádný uživatelský interface sám o sobě. A ten systém komunikuje přímo s Českou poštou. Takže uživatel přes webové rozhraní požádá o vydání certifikátu, odpovědná osoba schválí, a systém RemSeq následně vytvoří tu správnou žádost, vytvoří, vygeneruje klíče a tak dále, požádá Českou poštu a v případě prvotního ověření, kdy uživatel žádá o jeho vůbec první certifikát, se musí samozřejmě nechat ověřit, aby došlo k ztotožnění a to je ta návštěva nebo nějaká interakce s certifikační autoritou PostSignum a ve chvíli, kdy tohle proběhne, tak zase plně automaticky vydaný certifikát PostSignem se automaticky stahuje do systému RemSeq a uživatel ho má následně k dispozici pro další práci. Takže tohle to je jakoby to zasazení a ta naše role a spolupráce s PostSignem. Jak jsem říkal, že uživatel pověřuje systém RemSeq provedení operací, tak v tuto chvíli může pověřit ke třem operacím a to je podepsání dokumentu nebo dat, opečetím dokumentu nebo dat a nebo připojení časové razítko. To pověření může být z několika zdrojů a na následujícím obrázku je to doufám zřetelně vidět. Jako systém nebo RemSeq je serverová aplikace, tak se k ní dá přistupovat z několika stran. První, co jsme zmínili, je to webové rozhraní RemSeq, takže nejenom, že v něm spravujete certifikáty, žádáte si o nové, prodlužujete a tak dále, je tam i možnost si nechat podepsat dokument. Už jsem to zmiňoval jsem to několikrát, tahle ta možnost je z našeho pohledu braná jako nějaké last resort řešení, protože preferovaná, vlastně RemSeq byl i designován, takže preferovaná cesta, jak nechat podepisovat dokumenty, je přes váš informační systém, případně přes aplikace, které uživatel má na desktopu. Tohle webové rozhraní opravdu, když už všechny cesty selhaly nebo nemám jinou možnost, nebo ve chvíli, kdy už jste připojení k RemSequ a ještě není plně integrovaný systém, tak uživatelé tohle mohou používat, aby vlastně ten certifikát od začátku mohli používat.
Takže ta aplikace umožní podepsat, vložit viditelný podpis, neumožní vložit časové razítko. To přišel požadavek, současně mám jenom jeden, takže je to na to-do listu a je to trošku hlouběji, protože zatím to není úplně externí poptávka potom. Ta druhá možnost, jak jsem říkal, naprosto preferovaná, je právě přes informační systém, že vaši uživatelé s informačními systémy, které máte, běžně interagují a ve chvíli, kdy provádí úkon, který je právě ten něco jako orgán veřejné moci, nebo něco jako orgán, provádí úkon jako orgán veřejné moci, tak ten systém ty dokumenty odesílá na REMSIC a nechá je podepisovat, případně opečetit nebo přiložit kvalifikované časové razítko a ty dokumenty se sem vrací do informačního systému a uživatel je vlastně ušetřen takové té anabáze, že musí dokumenty vytvořit, stáhnout k sobě na počítač, podepsat a zase ho nahrát zpátky do informačního systému. Tohle všechno probíhá, všechno komunikace mezi informačním systémem a REMSIGem a je tam právě to, co ještě se o tom budu bavit, dávkové zpracování. To znamená, takhle se dají podepisovat tisíce dokumentů a uživatel je ušetřen toho, že by musel každý jednotlivě podepisovat zvlášť. A poslední možnost, tu jsme tam přidali a vlastně jsme byli částečně donuceni tuhle situaci řešit, protože jsou aplikace, které jsou vydané našimi úřady, které byly vytvořeny na zakázku, jsou jednoučelové a podobně. A ta aplikace například na schvalování projektových žádostí a podobně, je to desktopová aplikace nebo se jedná o vlastně ad hoc plugin do prohlížeče, který neumí spolupracovat s ničím jiným než certifikátem, který je uložený buď v souboru, nebo je dostupný přes Windowsí úložiště certifikátu, nebo je na touknu. Takže jsme vlastně byli donuceni tuhle aplikaci udělat a proto jsme vytvořili virtuální token, který bude něm mluvit, ale velice stručně vytváří pro systém Windows dojem, že je tam vložen USB klíčenka s certifikátem, nebo klíčenka USB token s certifikátem a ve skutečnosti ten certifikát sedí v systému REMSIC, ale Windowsy s tím pracují úplně normálně, takže potom ty aplikace s tím interagují, jako kdybyste tam měli USB token. Tak, tady tu roli mám asi pravděpodobně, jsem se tam zmínil jenom pro zopakování, že REMSIC získává, uchová certifikáty a související klíče a provádí operace s klíči, podpis a šifrování. Pokud prosím vás jsou jakékoliv dotazy, tak je vznášejte hned, ať se pak případně nemusíme vracet k jednotlivým prezentacím. Takže to byla role REMSICu. A teď máme proces získávání osobního kvalifikovaného certifikátu. Tu se dostáváme k těm věcem, které co už dělají uživatelé. Takže znova kvalifikované certifikáty. Systém REMSIC momentálně pracuje pouze s kvalifikovanými certifikáty. Přiznám se, že máme v plánu, že poběžíme službu REMSIC i pro nekvalifikované certifikáty, pro ty TCS, ale to jako ne dřív než v roce 2022. Se k tomu dostaneme. Takže kvalifikované certifikáty, které jsou umístěny na certifikovaném zařízení, asi jsem to nezmínil, máme dvě tato zařízení, takzvané HSM Hardware Security Modul, jedno je v Brně, jedno je v Praze, jsou distribuovaná a mezi sebou ty klíče sdílí. To znamená, máme jakousi zálohu privátních klíčů, která je právě umožněna pouze teď nechci říct jako firmám, ale pouze kvalifikovaným certifikačním autoritám a my máme smlouvu s Českou poštou, že jsme vlastní součástí nebo detašované pracoviště, proto můžeme v tomto režimu ty HSM mít. Takže ty klíče jsou zálohované. Neznamená to, že když tu zálohu někdo ukradne, se k ním dostane, protože jsou právě chráněny šifrováním těch hardware security modů, což jsou zařízení, které jsou i chráněny proti tomu, že kdybyste náhodou i v tom zařízení takovou poznámku, když chcete měnit zdroj v tom zařízení, tak máte 20 minut na výměnu, pokud to nestihnete v rámci 20 minut, tak on ty klíče zničí. Je to poměrně, je to i drahé zařízení a ty klíče opravdu drží pevně v rukou. Ty žádosti o certifikáty probíhají přes webové rozhraní, není potřeba žádná aplikace instalovat nebo chodit na poštu a tak dále pro žádost.
a přidali jsme podporu PUKu, protože se stávalo to, že uživatel si vydal certifikát, v rámci vydání musíte zvolit heslo k certifikátu a někteří uživatelé ten certifikát používají velice vzácně a stane se samozřejmě to, že zapomenete PIN nebo to heslo k tomu k certifikátu, což v případě ztráty znamená, že musíte si nechat vydat nový, zase nová platba a tak dále. Jsme přidali podporu PUK, jak je známa i z hardwareových tokenů. Při generování vám je zobrazeno PUK jednorázové slovo, které si poznamenáte a ten PUK je použitelný pouze k resetu PINu. Takže tím se snažíme trošku bojovat s tím, aby nám uživatelé zapomínali PINy, protože se to stávalo celkem, když už jsme měli asi 200 uživatelů, tak se to stávalo jednou za měsíc, za dva, někteří z uživatelů zapomněl PIN. Tak, prerekvizity, aby to vlastně celé mohlo fungovat, je, že vaše instituce definuje hospodářská střediska pro schvalovací proces vydání certifikátu zaměstnanci a to je důležité z toho důvodu, protože za každý certifikát se platí nebo vaše organizace platí České poště. Proto jsme zvolili cestu jít přes hospodářská střediska, protože některé univerzity mají právě jedno, které rozhoduje o tom, kdo bude mít, ale některé univerzity to mají například po fakultách nebo i dokonce po menších jednotkách a každá si definuje jakékoliv množství hospodářských středisek a ke každému si definuje odpovědné osoby, které schvalují, zda daná osoba má nebo nemá nárok na vydání certifikátu, případně prodloužení. Ten proces, lehce jsem už zmínil, zaměstnanec přes webové zvolení požádá o kvalifikovaný certifikát, vybere pod kterým hospodářským střediskem, to znamená, které bude provádět to schvalování. Odpovědná osoba dostane notifikaci, schválí žádost, pokud je oprávněná. Pokud se jedná, teď je to vlastně prvotní získání, tak zaměstnanec dostane e-mail s kódem, s kterým přijde za postsignum registrační autoritu a zde mám uvedenou postsignum registrační autoritu, protože to neznamená, že v každém případě musíte na pobočku České pošty a to budu mít dál zmíněno. A pokud se ověří registrační autority úspěšně, tak zaměstnanci automaticky vydán kvalifikovaný certifikát do RemSigu. U toho právě prvotního získání je potřeba, aby se uživatel ověřil a tady v tu chvíli máme tři možnosti, nebo respektive máte tři možnosti. Ta první, která je defaultní, kterou dostanete po podpisu smlouvy, je, že uživatele posíláte na pobočku České pošty. Ten seznam je na webu uveden, je poměrně dost, takže nemyslím si, že by někdo to měl extrémně daleko. A na té České poště ukáže kód a Česká pošta nebo pracovník České pošty ho ověří. Druhá možnost, pokud jste větší organizace a chcete mít certifikáty pokryté větší množství zaměstnanců, tak už dává smysl si nechat proškolit vlastního zaměstnance Českou poštou nebo postsignem, který dostane následně oprávnění, že je registrační autorita, netašovaná a ověřuje už potom lidi ve vaší organizaci přímo, že za nima zajde a tak dále. Takže to je možnost, si myslím, pro větší organizace. A poslední možnost je mobilní registrační autorita, a to je to, že pokud potřebujete vydat najednou více certifikátů, více osobám, tak je možnost si s Českou poštou domluvit výjezd jejich pracovníka, který přijede k vám na organizaci a v jeden moment ověří víc uživatelů najednou. Takže také možnost. Masarykovy univerzitě se podařilo vyjednat dokonce hybridní režim, který původně Česká pošta říkala, že nepodporuje. Zmíním ho tady, protože pokud se pokusíte to zajistit i pro svou organizaci, tak si myslím, že se to povede taktéž. A to je to, že máme vlastně kombinaci prvních dvou. To znamená, uživatelé můžou jít jak na Českou poštu, tak máme vlastní proškolenou registrační autoritu. Takže je to proto, že někteří uživatelé, sami víme, jsou víc VIP, takže ty je potřeba obsloužit vlastně tu proškolenou registrační autoritou a zbytek zaměstnanců má většinou k dispozici velice blízko pobočku České pošty, takže to vyřeší takto. Tak, tady jsem zopakoval to schéma, asi se k němu už úplně nemusím vracet, ale tady to právě to prvotní ověření, jak je tady zaznamenáno, tak je to ověření pro Českou poštu a jak jsem zmínil předtím, může být provedeno třemi různými způsoby.
Tak, tady už jsou screenshoty z toho, jak to vypadá v systému RMC, kam se přihlásí uživatel, takže pokud se uživatel přihlásí do systému RMC, tak uvidí něco takového. Ve chvíli, kdy si zvolí část moje certifikáty, tak pokud nemá žádný, tak tady má jedno jediné tlačítko, a to je nový certifikát. Pokud na něj klikne, tak se mu objeví tady ten poměrně jednoduchý formulář. Jak jsem říkal, v první části si vybírá hospodářské středisko, které bude vlastně schvalovat a platit za jeho certifikát. Následně má tady předvyplněné informace. Jméno, příjmení a e-mail jsou zašedlé, protože to jsou ty, které bereme z vašeho poskytovatele identit. Uživatel si navíc může zvolit titul před a titul za. Se potom objeví certifikátu. Dále přichází osobní informace, a to je rodné číslo. Rodné číslo se nepropisuje do certifikátu výsledného, ale je potřeba právě potom pro ověření u poskytovatele, aby byli schopni toho člověka spojit. Země Česká republika, to je věc, kterou Česká pošta vyžaduje, aby jsme uvedli, takže my se na ní prostě musíme ptát. A tady jsou další možnosti. Letos přibyla jedna navíc. Je tam ten první možnost je vložit identifikátor Ministerstva práce a sociálních věcí. Upřímně řečeno, už moc nevím, jestli se reálně někde ještě používá, ale bylo to kvůli tomu, že v samotném certifikátu vlastně není jednoznačně identifikátor vás jako osoby, takže tady to úřady používaly, aby si vás byli schopní přiřadit. Takže spíš doporučujeme, ať si ho tam uživatelé dají, protože dojde k automatickému vygenerování a ten identifikátor tam je, když ho někdo potřebuje, tak si ho vezme, a ti, co ho nepotřebuje, tak ho jednoduše ignorují. A nová možnost, která přibyla letos, tak to je žádost o prodlouženou platnost certifikátu na 3 roky. Česká pošta umožňuje, no běžně vydává s roční platností, ale umožňuje i 3letý, který vyjde finančně líp. Samozřejmě v případě univerzit a zaměstnaneckých poměrů je potřeba zvažovat, jestli tyhle ty certifikáty schovat nebo ne, protože podle délky pracovního poměru, že tam někdo třeba na rok nebo má omezenou smlouvu na dobu určitou a tak dále, tak je otázka, jestli schvalovat 3letý. Naopak, pokud už je tam někdo zavedený a tak dále, tak ty 3 lety dávají smysl, protože jsou samozřejmě levnější a na druhou stranu ten uživatel to prodlužování dělá jednou za 3 roky. Takže i ušetří na stranu uživatele. Ve chvíli, kdy toto uživatel vyplní a odešle, tak je vyzván, aby zadal heslo k certifikátu, to je to heslo slash PIN, na které se ta Windows v případě virtuální kouknu. To je to, co chrání privátní klíč, který se vygeneruje, a to je to, co uživatel musí držet opravdu v tajnosti. Takže zadá heslo, následně přichází zobrazení toho PUKu, o kterém jsem mluvil, takže si ho může vytisknout a tady nám potvrdí, že PUK bezpečně zaznamenal a chce zavřít tuhle stránku. V tu chvíli je to z jeho strany všechno, protože v tuhle chvíli dostává informaci pověřená osoba. A pokud schválí certifikát, tak uživatel dostává informaci, že se má jít ověřit, dostane ten kód, jde na Českou poštu, ověří se a v tu chvíli to celé končí. A když přichází z České pošty zpátky domů, tak to ověření na straně České pošty většinou docela rychle, takže už přichází a když vleze do RMSIGu, tak už tam uvidí něco takového. Tady se omlouvám, mám lehce starší screenshot, že já teď mě ten certifikát expiroval, co jsem měl, takže už tady nejsou tyhle ty strašní čísla, podařilo se nám je přeložit, takže už je tam něco na nějaký další screenshot, co bude vidět ve zkrácené podobě. Nicméně uživatel vidí, od kdy je platný, do kdy je platný, sériové číslo certifikátu, a v tuhle chvíli už má jenom 2 možnosti, a to je jednak resetovat heslo, pokud ho chce změnit, případně požádat o následný certifikát, o který může požádat kdykoliv v době platnosti toho certifikátu. Takže to je proces získání. Teda teď máme další proces získání kvalifikované pečetě, který se lehce liší. Přestože na konci jde o certifikát, který je technicky úplně stejný. Takže proces získání kvalifikované pečetě.
Jak jsem už předtím říkal, tak je to určeno pro systémy, které automatizovaně pečetí dokumenty a data a je určeno opravdu pro organizaci, případně pro nějaké složky organizace. Ta žádost o pečeť se podává úplně stejně jako žádost o kvalifikovaný certifikát přes webové zraní. Pečeše se technicky neprodlužují, vždy se žádá o nové, ale výhoda toho je, že v případě získávání pečetí není potřeba se nikdy chodit ověřovat. Takže je vlastně čistě všechno se dělá přes webové rozhraní. Proto i vlastně Česká pošta nepřistupuje k tomu, že byste potřebovali starou pečeť k tomu, abyste získali novou. Prostě jednoduše se požádá o novou. Do takzvaného Distinguished Name certifikátu, to je taková ta textová položka, která se ukazuje, když máte jakýkoliv dokument podepsaný, tak kým to bylo podepsáno, tak je tam většinou jméno uživatele. Tak v tom případě u pečetě tam můžete uvést libovolný text, není nějak kontrolovaný, takže na vás to tam uvedete. A do pečetě i nově umožňujeme uvést jakýkoliv e-mail, ale ten e-mail musí být z domény organizace, to znamená tu vaši top level doménu, kterou máte, to znamená jméno univerzity.cz, tak pouze kontrolujeme, že ten certifikát pochází tady z této domény. Ta prerekvizita je tady pouze jedna, to, že instituce při registraci do systému REMSIC definuje odpovědné osoby, které mohou žádat o pečeť. Tomu už jako schvalování není, tady se vyjmenují konkrétní osoby, které mohou žádat a ty následně mohou žádat o libovolný počet pečetí. Získání pečetě, ten celý proces je o tom, že jak jsem říkal, organizace určí osoby, které mají oprávnění žádat o pečeť. Ty osoby mají jednu jedinou povinnost a to je to, že musí mít v REMSIGu osobní kvalifikovaný certifikát. To je to, jak Česká pošta pozná, že jsou z dotyčné organizace a to je to, že z té organizace mají vydaný kvalifikovaný certifikát a ten se vlastně následně používá pro podepsání žádosti a validaci, že mají právo získat pečeť pro tu organizaci. Ta oprávněná osoba požádá přes REMSIC o vydání kvalifikované pečetě. Ukážu screenshot toho formuláře. REMSIC odesílá žádost. Technicky je to tak, bohužel, že REMSIC vygeneruje digitálně podepsaný e-mail a odešlo na Českou poštu. A bohužel Česká pošta v tuto chvíli to pořád zpracovává ručně, takže tam mají až 3 dny na to, že tu žádost zpracují. Ručně to tam kontrolují a pokud to schválí, tak potom to znamená REMSIC v rámci těch 3 dní poluje Českou poštu a zjišťuje, jestli už náhodou není certifikát vydán. Pokud už je vydán, tak je oprávněná osoba notifikována o tom, že byla žádost schválena a pečeť se objeví v systému a pečeť je automaticky importována do systému REMSIC a od té chvíli je možné ji používat. Tak. Tady je zase schematicky zobrazeno, jak informační systém pečetí přes REMSIC. Je to tak, že jakýkoliv systém odesílá dokument k opečetění, zautentizuje se a vlastně na zpátek dostává nebo si stahuje opečetění dokument. Takže nic asi jednoduššího nelze vymyslet. Tak. Tady to je screenshot ve chvíli, kdy se dostanete do systému REMSIC a jste oprávněná osoba, tak tady máte možnost vidět pečetě. Máte možnost požádat o novou. Tady už je příklad toho, jak vypadá, když pečetě, tady jsou například 2 vydané a tady je vidět nově i moje žádosti o pečetě, kde je možné sledovat, v jakém je momentálně stavu. Takže když odešlete žádost, tak vidíte, že ještě pořád odeslaná a není schválená. Jak jsem říkal, ten distinguished name, což jeho součást je tady common name, tak tuhle tu část můžete volit. Zase má platnost od do standardně. Ty pečetě jsou roční a sériové číslo pečetě. To je asi k tomu všechno. Nese to heslo úplně stejně jak u klasického certifikátu. Ta žádost, ten formulář má 2 části. Je to všechno na jedné stránce a tady mám 2 screenshoty, protože by to bylo příliš malé. Takže v té horní části je to, co právě vyplňujete, to znamená informace o pečeti. To je ten text, který chcete mít uveden.
buď používáte jednu pečeť na celou univerzitu, nebo můžete na nějaké podčásti univerzity si nechat vydat další pečeti a tady do toho textu právě uvádíte jméno těch podčástí, aby se daly jednotlivé pečetě mezi sebou odlišit. A tady se potom uvádí e-mail, který je s pečetí spojen. Jelikož pečetí většinou nepodepisujete e-maily, tak je dobré tam být nějaký obecný e-mail informační, což ani moc nepředpokládá, že by někdo na ten e-mail něco posílal. Nicméně ano, je součástí certifikátu a ten, kdo si potom ověřuje dokument, který je tím upečetěn, tak ten e-mail může vidět a může samozřejmě na něco poslat. Takže to je ta volitelná část. Tady ta část druhá, která je potřeba pro ověření a není součástí té pečeti jako takové. To znamená, jak jsem říkal, jsou vybrané odpovědné osoby za organizaci, to znamená, je tady u nich uvedeno jméno, příjmení, musí znovu uvést rodné číslo, protože rodné číslo se Česká pošta jako ověřuje, že je to v pořádku. A potom tady dole je možnost vybrat, kterým certifikátem podepsat. Většinou ten uživatel, ta odpovědná osoba má jeden, ale ve chvíli, když má víc, tak tady si vybírá, kterým chce tu žádost podepsat. Tak, to je vlastně všechno. Snažili jsme se, aby to bylo celkem přímočaré jednoduché. Tak proces obnovení certifikátu. Tak, obnovení certifikátu probíhá kompletně přes webové rozhraní a uživatel už nemusí nějak interagovat s Českou poštou, s Postignem a podobně, což je obrovská výhoda. Ten proces je takový, že zaměstnanec požádá o prodloužení certifikátu v webovém rozhraní REMSIG. Znova prochází schvalovací kolečko na vaší straně na hospodářském středisku, protože se samozřejmě o ten certifikát platí. A pokud dojde ke schválení, tak zaměstnanec je automaticky vydán kvalifikovaný certifikát. Takže velice jednoduchý proces. Ta jediná podmínka je to, že to obnovení musí projít před koncem platnosti toho stávajícího certifikátu, protože to obnovení technicky probíhá tak, že ta žádost o prodloužení je podepsána tím současným certifikátem a ve chvíli, kdyby byl neplatný, tak to Česká pošta zamítne a uživatel vlastně v tu chvíli, pokud mu expiruje certifikát, přechází do toho režimu vydání prvotního certifikátu a musí projít to kolečko, to prvotní ověření. Takže pozor na to upozorňovat. Uživatelé jsou notifikováni o blížící se expiraci, takže by na to neměli zapomenout. Tak, to obnovení, zase je tady screenshot o tom, mám certifikát a tady žádám o následní certifikát. Ve chvíli, kdy požádám o následní certifikát, mám trošku zpomalený, tak vidím ten samý formulář, kde zase musím zadat rodné číslo, to je nezbytná podmínka a zadávám zase, můžu tituly před a za a zvolit si další možnosti. Pokud jsem měl roční, tak při tom prodloužení si můžu požádat o 3 lety. Jediné, co se mění v tom celém procesu z pohledu uživatele, je právě to heslo k následnému certifikátu, kdy se nevybírá jenom vlastně nové heslo, ale zároveň je potřeba odemknout původní certifikát, to znamená původní privátní klíč, takže uživatel zadá heslo k aktuálnímu certifikátu a následně zadá k novému certifikátu. PUK dochází k jeho generování úplně stejně jako předtím a to je vlastně celé. Následně ten certifikát během chvilky by měl být dostupný v REMSIGu. Nejsme schopni zaručit, neřeknu vám kdy, za jak dlouho, většinou to bývá dost rychle, ale toto zaručení nemůžeme, protože někdy Česká pošta provádí i kontrolu. Bohužel ta kontrola je někdy z naší strany trošku nepříjemná, protože ve chvíli, kdy uživatel žádá třeba rychle po sobě o dva certifikáty, z nějakého důvodu potřebuje mít dva, tak když to prochází kontrolu na České poště, tak se někdy stane, že oni vygenerují opravdu ručně psaný e-mail. Vážený pane docente, všimli jsme si, že jste si požádal o 2 certifikáty chvilku po sobě, myslel jste to opravdu vážně
A problém je, že tenhle ten certifikát nebo tenhle ten e-mail skončí nám naštěstí v RTčku a u uživatele, ale v tu chvíli oni pozastaví ten proces vydání, takže je potřeba udělat nějakou manuální komunikaci s poštou, než dojde k tomu vydání. Tohle bohužel nejsme schopni ovlivnit, to jenom pozorujeme, že to, i tyhle situace se můžou stát. Tak, to bylo velice rychlé. Zatím žádné otázky, všechno je, se zdá být přímo čaré, pokud ano, tak já budu jenom rád. Otázky jsou v chatu nějaké. Aha, tak ten já se možná prosím pana Merva, tady by to sledoval, protože já při tom povídání, tak a, výborně. Takže bude zpráva možná skrz web. Zatím ne, jste první, kdo se na to ptá. Samozřejmě technicky je to samozřejmě možné, znamená to nějakou práci navíc. Píšu si do to-do. Samozřejmě to není úplně špatná připomínka. Tak, můžete prosím upřesnit, jak se bude vydávat certifikáty bez návštěvy České pošty. Teď, jestli to myslíte, buď tam jsou ty dvě možnosti, že máte vlastní proškolenou registrační autoritu. Tam to pokračuje dole ještě, tam je tam informační e-mail. Aha, jo, tak ano, certifikát online, tak děkuji za dotaz. Už jsem tu České pošty zjišťoval, tak nás se to bohužel netýká. Netýká se to zaměstnaneckých certifikátů, bohužel. Ta zpráva je o tom, že se to možná bude týkat zaměstnaneckých certifikátů, pokud jim zbyde hodně času a pokud jim příští rok zbyde nějaký čas, takže by se na to možná podívali. Ale jedná se pouze o osobní certifikáty, ne zaměstnanecké, kdy jste se schopni ověřit přes NIA nebo e-identitu, Národní identitní autoritu. Takže to je jenom to, protože bohužel tohle jsme zjišťovali hned, jak to vyšlo, zjišťoval jsem a bohužel se nás to netýká. Tak, jestli to takhle stačí, budu se snažit lehce poštu bombardovat, aby se nás to týkalo, protože tím by to samozřejmě plně lidem ulehčilo práci. Ano, tyhle ty paní Štěpánková, velice dobrý dotaz. Tady to je věc, kterou bohužel musíme řešit ručně, a to je to ve chvíli, kdy vaše organizace už měla před připojením do REMSIGu smlouvu s Českou poštou a měla vydané certifikáty, to znamená, má přístup do zákaznického portálu, certifikáty jsou vygenerovány, tak je tam taková pro nás velice nepříjemná položka, která se jmenuje číslo zaměstnance. A to ve chvíli, kdy vydáváte certifikáty, nebo před připojením do REMSIGu jste vydávali certifikáty, tak lze tam uvést jakýkoliv identifikátor, číslo, text a podobně. Buď to se tam uváděli nějaké čísla, nebo se tam uvádělo interní číslo zaměstnance, aby souhlasilo s tím, co máte v informačním systému. A tohle to je kámen úrazu, protože to je jediná položka, přes kterou systém REMSIG je schopen identifikovat uživatele. Takže při připojování organizace k REMSIGu, která už takhle má zavedeny uživatelé, tak je potřeba udělat to, aby tyto identifikátory byly změněny na identifikátory, které používá vaše organizace v EduID, ten EduPerson Unique ID, což vám na jednom ze screenshotů ještě ukážu, jak se tady ten identifikátor jako uživatel může získat, nebo abyste věděli, jak ten identifikátor vypadá, protože ve chvíli, kdy tyhle ty čísla nesouhlasí, tak se systém České pošty dostane do takového nemilého stavu, a to je to, že vy tam máte záznam zaměstnance s nějakým číslem zaměstnance a uvedeným rodným číslem. My vytvoříme žádost o vydání certifikátu, zjistíme, že ten uživatel není zaveden v systému, protože nám vlastně na to identifikátor systém nic nevrátí a podle rodného čísla vyhledávat neumíme, nebo Česká pošta nedovoluje, takže my vlastně nejsme schopni zjistit, že už tam ten uživatel je. Tím pádem založíme nového uživatele, který má jiné číslo zaměstnance, ale stejné rodné číslo. A tam vznikne problém, ve chvíli, ten uživatel přijde na pobočku České pošty, tak ta paní mu ohlásí, že tam je chyba,
protože se tam objeví najednou dva uživatele s různým číslem zaměstnance, ale stejným rodným číslem. A to je platová situace, která se pak musí řešit ročně. Takže... Můžu k tomu jenom něco dodat? Ano, ano. Ono je to v podstatě tak, že paní, která potřebovala ten certifikát, tak vygenerovala přes REMSI tu žádost. Akorát mi nepřišlo jako pověřené osobě žádné schválení, protože my už s vámi spolupracujeme, umíme to, ale nepřišlo mi žádné oznámení o tom, že mám schválit žádost jako pověřená osoba. Tak tam mě to zarazilo, že vlastně nemáme žádnou zpětnou vazbu v tom, že ona tam něco vygeneruje a nemá nic. Jo? A já jsem teda na postignu změnila ty údaje, ona to zpustila znovu a i přesto to nešlo. Takže spíš mě zajímá, jak postupovat, protože těch lidí, co budou obnovovat ty certifikáty, bude asi více. Aha, tak to vás, jestli vás můžu poprosit napsat trošku bližší nebo tyhle ty informace aspoň na ten eidas@cesnet.cz. My se podíváme do logu, protože často to bývá jako problém mezi v API České pošty, anebo někdy, že uživatel neklikne kam má, ale to na tohle se podíváme. Určitě asi to jsem měl říct možná na začátku, jakékoliv problémy hlásit na eidas@cesnet.cz. Snažíme se to řešit rychle, někdy nám to chvilku trvá, protože ne vždycky je to úplně tak jednoduchý. Ten problém, který jako my jako vývojaři máme s tím, že Česká pošta nemá vývojový prostředí nebo testovací prostředí, takže my vlastně plno věcí, když něco měníme, tak musíme testovat na ostro, na jejich ostrých systémech, což samozřejmě není úplně jako příjemný. Dobře. Takže jo, děkuju. Taky děkuju. Je povoleno stejné heslo? Je povoleno stejné heslo, můžete si zadat stejné. Tak přístup do správy certifikátu budou mít všechny osoby, které má organizace navolena ve smlouvě s aktuálním poskytovatelem služeb nebo jen nominovaný správce. Takhle, jestli myslíte smlouvu s PostSignem, tak tam jsou uvedeny jiné osoby než u nás. To znamená, my je nijak nepřebíráme. Jestli to bylo myšleno takhle. Takže ten přístup do zákaznického portálu organizace dá nějakým osobám, ale ty my nijak nepřebíráme. Do systému REMSI se uvádí zvlášť další seznam lidí, kteří mají možnost schvalovat. Bylo to myšleno takhle, děkuju. Jo. Že my tam nemáme možnost získat ten seznam, který je vlastně u České pošty. Takže... Jo, ale nemáte žádné omezení, je to jedno, když si navolí organizace více lidí, třeba jeden chodí jenom pro přehled a druhý chodí reálně spravovat, tak v tom nemáte problém. Ne, vůbec, libovolně, bez omezení. Tady je dotaz, jestli je možné vidět seznam vydaných certifikátů, nejen žádostí o jejich vydání, lze vidět celou historii žádostí o certifikáty. Kolega přidával nějaké přehledy a tohle to určitě budeme rozšiřovat. Děkujeme za poznámku, protože s tím, jak se zvětšuje počet, tak to tam určitě bude. Něco už tam je. Já si myslím, že to kolega relativně nedávno přidával. A akorát jsme měli poměrně bez možnost se vidět, takže tohle tam určitě přibude. Tak, řeší Česká pošta, pokud je osoba identifikovaná rodným číslem zaměstnána například na dvou univerzitách a pro každou potřebuje jiný podpis. Bohužel na to asi nejsem schopen odpovědět, protože to netuším. Toto. Osobně si myslím, že mají spíš problém, že by byla na jedné organizaci. Osoba se dva čísla zaměstnance na jedno rodné číslo na jedné organizaci. Bych tak jako ze svého pohledu tušil. Tohle to zatím se nám nestalo a myslím, že to velice jednoduše můžu otestovat, že se nechám vydat certifikát na Masaryčce a na Cesnetu zároveň. Uvidíme, co se stane. Tak, výborně, děkuji za dotazy. Já se teda poprosím, pane Mérva, tady by sledoval, jestli se objeví nějaký nový dotaz, tak aby mě jenom upozornil a já se po další té části budu věnovat dotazům. Takže další část, která tam je, tak proces podpisu dokumentu a dat, možná asi ta nejdůležitější.
Takže znovu kvalifikovaný certifikát umístěný na certifikovaném zařízení, což je náš případ, je schopen vytvářet kvalifikovaný podpis, takže vytváříme kvalifikované podpisy. A ty možnosti podpisů, které uživatel má, tak zmínil jsem, že podepsání PDF dokumentu přes webové rozhraní, tam, kde podepsat opravdu PDF dokument, a nebo PDF dokument, případně data přes rozhraní informačního systému. Proč zmiňuji data? V některých případech se dají podepisovat XML a podobně, tak proto je to tady zmíněno. A případně se dá volit ještě podpis takzvaným PKCS 1 a PKCS 7. Nechci zabíhat moc do detailů, ale je to spíš asi pro vás na komunikaci s dodavatelem informačního systému, protože informační systém má možnost nám odeslat celé PDF, anebo jenom takzvaný hash, to znamená otisk toho dokumentu, a my podepíšeme ten otisk. Ten zásadní rozdíl je v tom, že v případě hashe to je opravdu malinká hodnota, a pokud podepisujete třeba 8 tisíc, 10 tisíc dokumentů, já nevím, ubytovací stipendium nebo něco takového, tak v tomhle případě vlastně musíte 10 tisíc PDF v podstatě skoro stejných transportovat na REMSI, což zabere nějaký čas, ten ty PDF podepíše a zase je posílá zpátky, nebo ten systém si těch 10 tisíc dokumentů stahuje zpátky. Ve chvíli, kdy ten váš informační systém umí vlastně ty PDF generovat sám, ve smyslu si vygeneruje PDF, spočítá si hash, odešle na podpis hash, my podepíšeme hash, třeba tady 10 000 hashů, což je 10 000 hashů krát pár bajtů, to je hned podepsáno, dostane zpátky podpis, vlastně tu technickou část, kterou vloží do PDF a případně tam vloží ten viditelný podpis, takže to je násobné zrychlení. Zmíním to jen kvůli tomu, že pro většinu agendy odesílání PDF dokumentu bohatě stačí, že to je poměrně rychlé, ale pokud by tyhle ty velké dávky vám vadilo, že to trvá dlouho, tak je možnost využít tuhle tu možnost a vlastně domluvit se s dodavatelem, aby využíval tady tu možnost. PKCS 7 jsme tam měli od začátku, PKCS 1 jsme přidávali na žádost jednoho z dodavatele informační systému, takže oni o tom vědí, že ta možnost tam je, a někteří si o to dokonce řekli. A zpátky, poslední možnost, jakou má uživatel pro podpis dokumentu, je právě přes ten virtuální token, ale o to budu mít separátní prezentaci. Tady mám zase ten obrázek jakoby znova, abych připomněl ty možnosti. Tak, ten podpis, teď bych tu každou jednu těch možností popsal blíže, tak ten podpis přes webové rozhraní, jak jsem říkal, umožňuje podpis pouze PDF dokumentů, umožňuje vybrat, kterým certifikátem ten dokument má být podepsán, a umožňuje umístění viditelného vodoznaku. Pouze v režimu vlevo nahoře, vpravo nahoře, vlevo dole, vpravo dole. Není tam možnost umístění přesnou lokaci, což naopak má možnost informační systém umístit přesně co a co tam má být uvedeno. Tak, je to extrémně zpomalý. Ten podpis vypadá velice jednoduše. Vyběr se z menu podepsat dokument, vyběr se, který soubor na disku má být podepsán, a když to chvilku projde, tak tady si vybírám certifikát, se omlouvám, mám to starý screenshot, kdy už tady jsou tyhle ty texty, ty čísla nahrazená lidsky čitelným textem, požádám o vložení viditelného, vyberu si kde, a tady vlastně náhled toho dokumentu, který podepsal, aby viděl, co podepisuje, kliknu podepsat. Po kliknutí podepsat zadám heslo a ten dokument, když zadám heslo, tady mě řekne, kterým certifikátem, který dokument, pod jakou organizací, a podepisu dokument, to je celé. A pak mě samozřejmě ten dokument přijde zpátky ke stažení. Ten podpis přes informační systém tak komunikuje přes aplikační rozhraní, tady je link na popis, ale to je spíš pro dodavatele, že přímo pro vás. Jak jsem říkal, PDF dokumenty, data, podporujeme PKCS 7, PKCS 1. Podporujeme dávkové podepisování, což právě v případě těch rozhodnutí o studiu, ubytovací stipendium a tak dále dává velký smysl. Je asynchronní, to znamená, uživatel vyzve informační systém, aby podepsal dokumenty. Potom, co ho vyzve, tak i s informační systém vytvoří dávku. Uživatel zadá heslo ke klíči, a vlastně v tu chvíli začíná
se potom nahrávat dokumenty a podepisovat, takže už uživatelů to je to asynchronní, nemusí být. Následně, až vlastně to celé přijde, bude dopodepsané, tak informační systém si může průběžně kontrolovat stav podepisování. Ve chvíli, kdy je, tak si stáhne všechny dokumenty zpátky a umístí do informačního systému. Je tady přesto API podpora časových razítek, takže je na vás a na informačním systému. A někdo se nám připojil nový, pan Čapek, poprosím ho, aby se mutnul. Nevím, jestli jsem schopen. Tak, výborně, děkuji. Takže podpora časových razítek a u podpory časových razítek, já se teď omlouvám, to budu mít zvlášť ještě. Se budu věnovat, jaké možnosti tam jsou. Podpora umístění viditelného odznaku, je to v režimu, že si může říct dokonce přesně, na kterou pozici v tom PDF má být umístěn viditelný odznak, jestli na první, na poslední stránku a co má být uvedeno v textu. Tady akorát upozorňujeme, že nechceme se jako za nás pouštět do automatického zalamování textu, protože vůbec nevíme, co tam chcete vložit do podpisu, takže i na vlastně informační systému na vás je, jak má ten text být zalomen. Kdysi dávno, nebo na Masaryce jsme se pokusili mít to automatické zalamování, to bohužel vedlo k tomu, že u některých dlouhých jmen, někdo, kde má i prostřední jméno, dlouhé příjmení, došlo k zalomení a v jednom případě to nebylo úplně hezký, takže proto jsme tady to vlastně upustili a necháváme to plně na rozhodnutí informačního systému. A co je důležité, tak abychom dodrželi vlastně všechny podmínky na bezpečnost, tak to heslo k certifikátu se zadává mimo ten informační systém o heslu vlastně neví. Dobrý. O heslu neví. Tak. Tak, tady je vlastně, jak to funguje v případě uživatele, který podepisuje přes informační systém. Uživatel v podstatě interaguje jenom s informačním systémem, to znamená, žádá o podpis dokumentu v informačním systému. Ten druhý bod je, že informační systém odesílá dokument na podpis do REMSIGu a přesměvá uživatele, my tomu říkáme Penguin. Poprosím asi pana Zacha, ten nám teď naskočil. Tak, děkuji. Protože tam zadáváme PIN, tak jsme tomu dali název Penguin. Je to úplně separátní komponenta, mimo i samotný REMSIG, která se stará jenom o to, že vlastně uživatel tam zadává heslo a ta komponenta je extrémně jednoduchá, aby jsme neměli problémy s případnou certifikací nebo i s kontrolou na penetrační testy a tak dále, že by tam mohl vzniknout nějaký problém. Takže uživatel zadá heslo k svému certifikátu a v tu chvíli dojde k podpisu a informační systém si stahuje podepsaný dokument. Tak, tady je příklad, jak vypadá podepsání dávky, to znamená, uživatel tady vidí dokumenty, které jsou na podepisání. Samozřejmě, když tam bude 10 000, tak tady není 10 000, ale jsou tam něco jako tři tečky, kterým certifikátem a zadává heslo. Tady jenom ukázka, jak to vypadá, když zadá špatné heslo, že je o tom samozřejmě informováno. Tak, kvalifikované pečetě, tam je ten režim trošku jiný, protože tam uživatel vlastně nemusí ani zadávat heslo. Tak, výborně. U těch pečetí je to tak, že buď to tu operaci iniciuje uživatel, anebo ten informační systém má prostě dávku, kdy jednou v noci něco začne podepisovat. Takže informační systém odesílá dokument k pečetění a autentizuje se vůči REMSIGu jako ten systém, který má k sobě navázanou pečeť a informační systém se následně stahuje o pečetní dokument. Všechno ostatní, ty vlastně dávkové a tak dále, platí stejně. Systém REMSIG moc nerozlišuje pečeť od toho, od certifikátu, protože technicky je to úplně stejné. Tak. Byly pečetě, asi jenom, jestli jsou, to vlastně můžu otevřít tady na druhém počítači. Jestli to nepřibyl.
přibyl. Tak, další máme právě časová razítka, což bude velice krátké, ale těch možností je tam víc. Tak, časová razítka, jak jsem říkal, je možné přidávat jak kvalifikovaná, tak nekvalifikovaná časová razítka. Ty kvalifikovaná jsou spoplatněná s tím, že teďkon jsme na Cesnetu se rozhodli, nakoupili jsme 1 000 000 časových razítek od České pošty kvalifikovaných a do konce roku jsou vám k dispozici zdarma, následně bude docházet k přeúčtování. Tím, že máme možnost nakoupit takhle velké množství, tak se samozřejmě dostáváme i do jiné cenové kategorie v řádu 10 haléřů, takže ale tady na ceny a tady ty věci, to je otázka na Radovana Igliara, případně na pana Mervarta, to není na mě. A ani vlastně tady v té prezentaci bych se toho nerad dotýkal. Ta volba, když podepisujete dokument, respektive informační systém, když žádá o podpis dokumentů a chce vložit časové razítko, tak volí buď to z předdefinovaných typů časových razítek, což máme přesně pojmenované typy, to post signum nebo Cesnet a vlastně všechno jde jakoby přes Cesnet. Druhá možnost, kdy vaše organizace už má nakoupená časová razítka nebo má dodavatele, který je levnější, výhodnější, cokoliv jiného, nějaký jiný důvod, ten, nám je to ve skutečnosti tady ten, odkud budete brát časové razítka jedno, tak má možnost při žádosti o podpis dokumentu a vložení časové razítka uvést, že to časové razítko náš RMCX systém má vzít od někud jinut. Uvede tam, jelikož tento protokol na získávání časových razítek je standardizovaný, tak uvede URL, ze kterého systému se mají vzít a uvede identifikační údaje, to znamená přihlašovací údaje k tomu systému. Systém RMCX tyto údaje vezme, použije je pro získání časového razítka a hned je zahodí. To znamená, přestože tam posíláte jméno, heslo, pro autenticaci, tak my je hnedka po použití zahazujeme a nejsou nikde v logách. To je jako pro vás, že nedojde k uložení nikde, aby nemohlo být případnému zneužití. Takže to je možnost pro vás, pokud už máte nakoupené razítka, no máte nějakou lepší nabídku, případně používat tady tu. To je k razítkům. To rychle. Tak. Další je validace podpisů, a to je vlastně z vaší strany částečně povinnost nebo spíš obrana, pokud budete přijímat dokumenty. Nejkrásnějším příkladem jsou zahraniční studenti a tak dále, kteří vám mohou poslat digitálně podepsané dokumenty a ty dokumenty jsou úplně ve stejné váhu, jako když by byl ručně podepsán a odeslán poštou. V zájmu toho, abyste si byli opravdu jistí, že ten dokument je správně podepsán, tak byste měli ověřit platnost kvalifikovaného podpisu, nebo spíš podpisu toho elektronického dokumentu. Dochází, už jsem to zmiňoval, při tom ověření dochází k ověření čtyřech věcí, jednak integrity, validity, statusu a to, zda byl vytvořen na QSCD. Ve chvíli, kdy vám to posílá soukromá osoba, tak ta podmínka na to QSCD není nutná. To znamená, stačí, že je kvalifikovaný, ale nemusí být na tom QSCD. Ve chvíli, kdy vám bude takový dokument posílat státní úřad, tak musí být i na QSCD. Máme k dispozici na to aplikaci, která má opět zase dva režimy. Webové rozhraní, proto kdy si jakýkoliv z vašich uživatelů může tady na validátor idas.cz.cz přijít a nechat si uvěřit dokument. Druhý systém máme API, aby právě váš informační systém, pokud přijímá dokumenty, tak mohl automaticky odesílat na validátor a získávat vlastně protokol přímo k sobě, takže můžete mít kompletně validaci dokumentu integrovanou do vašeho informačního systému. Ta kontrola dokumentů bohužel není jenom jedna politika, ale dají se aplikovat různé politiky a to, že každý stát má vlastní. S tím je spojeno několik problémů, protože používáme knihovnu, tady na to ověřování nemáme vlastní, používáme knihovnu, kterou zaštiťuje Evropská unie a v ní je ještě teď neúplně dobře udělaná podpora všech politik. To znamená, je problém například při ověřování politik ze Slovenska.
Ví se o tom, pracují na opravě, takže my tady to bedlivě sledujeme a ve chvíli, kdy to bude opraveno, tak budeme informovat, že už vlastně jdou ověřovat i tady ty dokumenty a nebude to dávat falešné prohlášení. Mohu do tohohle vstoupit? Určitě. Upravená knihovna jako DSS ve verzi 5.9 je vydaná už někdy od začátku září. Kdy ji nasadíte? Má to na starosti kolegyně, která, protože my tam máme ještě nějaké drobné úpravy a teďkon na posledním kolu, co říkala, takže psala, že ji má na testovacím prostředí rozjetou. Ale bohužel vám neřeknu, to se omlouvám, kdy přesně ji nasadí. Každopádně očekávám, že to bude jako spíš v řádu dnů nebo týdnů, že to ve chvíli, kdy už ji má na testovacím prostředí, tak to není daleko od toho, že se nasadí produkčně. Jo. Jako, no, tam je i víc problémů. Další budete upravovat i ty defaultní politiky, které jdou s tou knihovnou, nebo typicky, já nevím, podpisy typu SH1 na dokumentech, který vydává Masarykova univerzita. Potvrzení o studiu. Přes ten validátor neprojdou. Jo, to vydává ten druhý informační systém, co má, ten má vlastně řešení na Masaryčce, tady my jsme Masaryčka takové unikum, že máme dva systémy na podepisování. To, že neprojdou přes SH1 je v pořádku, že SH1 už není podporováno. V Acrobat Readeru projde. A ta politika lze upravit, aby to SH1 jasně. Prošlo. To je právě to, že při té validaci je možnost volit, ne tady přes tom webovým, ale přes té API lze volit, který typ politik má být použit. Takže to je ta cesta, kdy vlastně potom na vaší straně si volíte, vůči které politice chcete validovat dokument. No, počkat, volím. Já nemůžu volit, já si můžu pouze napsat svoji vlastní. A to mi připadá, že jako, aby si každá škola psala vlastní politiky trochu. Jasně. Tam, kde o to jsem myslel, třeba právě proti těm, co jsou slovenské podpisy, tak tam se právě volí jiná politika. Určitě asi není dobrá cesta, že si bude každá psát vlastní, ale tady k tomu, já upřímně řečeno, jako bych jednak nerad, aby jsme psali nějakou vlastní politiku, abych se držel té defaultní. A je otázka, co... Už jsme se dostali do debaty a ta bohužel není skončená, co se nám by teď dostal dokument, kdy tam byl jeden podpis vložený, jako Acrobat ukazoval, že tam je, ale nebyl ho vůbec schopen ověřit, protože on tam fyzicky nebyl, byl tam jenom nějaký fragment. A teď byla otázka, protože tady ten validátor, co máme, tak ten podpis úplně ignoroval, protože tam vůbec nebyl a Acrobat ho ukázal, ale jako neplatný. A teď jako co je to správné pro toho uživatele, protože ten podpis tam ve skutečnosti byl vidět, ale ten validátor ho neukázal a teď jsme se jako dostali do stavu a bohužel ještě jsme tuhle diskuzi nedokončili, jestli teda ten dokument je platný nebo není platný. Za mě je to dost tenký let a nevím, jestli budeme schopni to rozlousknout bez dotaz na právní oddělení, jestli nám k tomu řeknu nějaké vyjádření, protože tady fakt nevím. Děkuji za odpovědi. Jo. Každopádně tohle to je jako kapitola sama o sobě validace dokumentů a já se pokusím s kolegama, aby jsme na ten web minimálně uváděli nějaké casey, které se objeví a jak se k tomu stavit. Ono tady ještě možná asi upozorním, že i Acrobat Reader má sem tam takové zvláštní chování a můžete se s tím setkat. Je na webu i doporučení, jak to řešit, a to je to, že vám označí podpisy, které nejčastěji se to stalo u podpisů od první certifikační autority, že jsou neplatné. A je to způsobeno tím, že Acrobat Reader má dva seznamy certifikační autorit. Jedna je to, co vydává Adobe samo o sobě, a druhý seznam je seznam autorit, které vydává právě v rámci eIDAS nebo EU seznam těch certifikovaných autorit. A ta ICA se v některých případech dostane na ten druhý seznam, to znamená, není označená jako ta správná a řešení je, že potřeba, a případně ten návod zveřejníme, smazat jeden soubor na disku, přerestartovat Acrobat a nechat mu aktualizovat ty seznamy a pak to začne označovat jako hodný.
Těmihle problémy se setkáváme a ten problém je v tom, že většina uživatelů otevírá dokumenty právě v Acrobatu a když on ukáže, že ten dokument není validní, tak ten uživatel se samozřejmě jako zděsí nebo má problém s tím dokumentem dál pracovat a právě v některých případech validátor označí, že ten celý podpis je v pořádku. Takže to je spíš jako user facing problém a pokusíme se udělat takovou nějakou sekci na eidas.cz, kde by byly tyhle ty casey a pomohli vám, když se na vás vaši uživatelé obrátí s tím, že je problém s podpisem, což v našem případě u nás na Masárně sem tam řešíme. Takže asi k tomu toto. Tady jenom asi dokončím. Tady je Ministerstvo vnitra České republiky zveřejnilo metodický návod pro ověřování platnosti uznávání podpisů a pečetí, takže tím se dá určitě inspirovat. Tak. Poslední část. Se dostávám k virtuálnímu tokenu. Tak, virtuální token, snažil jsem se tady sepsat, co je virtuální token z pohledu uživatele. Z jeho pohledu je to instalační balík, který nainstaluje na svůj systém. V systému se potom následně objeví USB zařízení, i přestože není žádné jako fyzicky do počítače strčeno. A v systému správci certifikátu se objeví certifikáty uživatele, které má ten daný uživatel v RemSigu. PIN a tady říkám PIN, protože my v RemSigu a tak dále na všech interfejsech říkáme heslo k certifikátu. Systém Windows uvádí zadejte PIN, takže je to to samé. Takže je to úplně shodné s tím, co používá uživatel k danému certifikátu v RemSigu. Technicky je to uděláno tak, že zpřístupní certifikáty, které jsou v RemSigu do systému úložiště certifikátu Windows. Tím pádem vlastně dojde k automatické integraci se všemi aplikacemi, které s tím systému úložiště ve Windowsech pracují. Že příkladem je Acrobat, ten taky spolupracuje s systémem úložištěm. Těch aplikací je víc. Bohužel se nám objevily aplikace, které se snaží komunikovat přímo s tokenem jako takovým a tam systém pro spravování dotací pro norské fondy, bohužel si nepamatuju, jak se jmenuje, tak s tím máme problém, protože ten od toho tokenu vyžaduje něco, co ten náš token neumí a máme to v řešení, ale bohužel se nám ještě nepodařilo ten problém vyřešit. Výhoda toho celého systému virtuální tokenu je, že pokud obnovím certifikát v systému RemSig, tak vlastně dojde k obnovení certifikátu i vlastně na těch všech počítačích, kde mám virtuální token a nemusím provádět žádné kroky. Ale lze samozřejmě podepisovat i z notebooků, kde jsou Windowsy, které nemají USB port, takže to, nebo mají třeba jen USB-C, pro který s FireSignou není ještě token, takže není potřeba nějaké přechodky a podobně. Tak, už jsme se odhodlali k tomu, že instalátor dáme veřejně, protože už prošlo několik desítkami uživatelů a vypadá, že to hlavní určení, co je, tak funguje. Takže návod a instalátor je dostupný na eidas.cz. Během instalace je uživatel vyzván pouze k zadání jednoho jediné věci a to je právě ten identifikátor s EduID. Aby věděl, co má zadávat, tak pokud se přihlásí na remsig.cz, tak po kliknutí na ozubené kolečko tady vpravo nahoře získá informace o tom, jak vypadá identifikátor, tak tady toto červeně označené. Takže to tam zadá a to je to, čím vlastně identifikuje, že následně není to to, že pokud tam zadáte identifikátor nikoho jiného, tak máte přístup k jeho certifikátu, to bohužel ne. Takže pořád musíte zadávat heslo k tomu certifikátu. Tak při té instalaci to okno vypadá takhle, to znamená tady zadá ten identifikátor a to je vlastně celé. Takhle potom vypadá to použití, když použije certifikát z RemSigu, takže je to standardní okno, které generuje systém Windows pro zadání hesla. Tak tady jsem si dovolil ještě dát dva příklady toho použití, aby případně někde na slidech bylo, jak pomocí virtuální tokenu podepsat dokument v Acrobat Readeru.
Za mě to není úplně uživatelsky přívětivý, protože většinou, když dáte, řeknete uživateli, že může digitálně podepsat, tak on bude klikat na něco fill and sign nebo Adobe sign, že tady je ten podpis, ale ten správný postup je, že vybere tady tlačítko more tools, tady vybere záložku ne, že chce sign, ale chce certificates. V tu chvíli se mu tady zobrazí horní lišta, kde se vlastně objeví konečně položka, která něco připomíná k tomu, že bych chtěl digitálně podepsat. Takže klikne na tlačítko Digitally Sign. Následně je vyzván pop-up oknem, aby vybral sekci. To okno se dá jako pro další podpisy vypnout. A je to to, že označíte myší obdélník, kde chcete mít ten viditelný podpis. Následně dochází k otevření okna, kde vidíte všechny dostupné certifikáty, které uživatel má. Takže vyberete ten, kterým chcete podepsat. Zobrazí se další okno, kde si vybíráte, co chcete, aby bylo zobrazeno. Defaultně je tady jméno uživatele a vpravo je digitally signed a je tam i datum a podpis. Já to osobně vypínám, protože většinou ten datum je na tom dokumentu jako takovém, takže to v tohle ty případy, aby tam nebyly ty datumy dva, ale pokud tam není, tak se tady nechá dát aktuální datum z počítače. A tady je výsledek, kdy tady vlastně dojde to, co jsem si navolil, tak tady je viditelný v případě Acrobatu, když na to potom kliknete, tak se vám zobrazí detaily o certifikátu a o tom podpisu. Takže uživatel vlastně ví a potom tady v levé části bývá ten signature panel, kde vidíte stav podpisů, pokud jich je víc, tak v jakém jsou stavu a tak dále. Tady mám příklad o tom, jsme zkoušeli v aplikaci EZAC, jak proběhlo podepsání, takže bylo podepsání s použitím Java aplikace. Vybral jsem, že chci certifikát uložený v systému, kde tady byl certifikát, který je ten, který mám v RemSigu. Dal jsem podepsat zase to standardní okno, zadám heslo k certifikátu do RemSigu a tím to bylo celé podepsané. Prerekvizity pro použití virtuální tokenu v současné chvíli máme, že to musí být stroj z Windows 10 plus. Organizace musí být registrovaná v RemSigu a ta daná osoba musí mít vydaný osobní certifikát v RemSigu. Jenom předešlu, že poměrně dlouho a ještě pořád pracujeme s firmou Monet Plus na implementaci pro Macintoshe. Osobně můžu říct, jsme poměrně daleko, že už se nám podařilo vlastně vytvořit virtuální token i na Macu. Teď máme připojování, pracujeme na RemSigu, kdy to připojení na RemSigu funguje, teď je potřeba to spojit s tím USB tokenem, takže tady v tom jsem mírně optimistický, že by se nám to nakonec mohlo podařit, protože přece jenom na některých školách se Macy taky používají a ten virtuální token dává možnost, jak řekl jeden kolega u nás z univerzity, velice jednoduše podepsat pod EFE dokumenty, že právě nemusí stahovat, přečíst smlouvu, podepsat, nahrát do systému a tak dále, že tady si vlastně otevře pod EFE reader, přečte si souhlasí, podepíše a tím je to celé hotové. Tak. Vidíme, jsem to vzal opravdu rychle, takže jsme trošku dopředu. Jsou nějaké dotazy, připomínky i náměty? Jak jsem říkal, snažíme se i poslouchat, máte nějaké nápady, co v tom webovém rozhraní pro integraci zlepšit, co vám chybí, tak určitě nám to posílejte. Rádi budeme ty nové věci integrovat. Myslím, že některým z vás jsme právě na základě podnětů věci zintegrovali. Protože přece jenom vy jste ti, co to používají, my to vyvíjíme, takže ne vždycky vidíme všechno, co je potřeba, nebo co se nám zdá jako přímočera, tak ono potom v praxi se ukáže, že to úplně přímočeré není. Máte nějaké zkušenosti s uživateli, co jim v tom celém procesu vadilo, chybilo nebo nebylo jasné? Jenom jestli můžu. Ten proces, kdy se
generuje nebo vytváří certifikát pro nového uživatele, tak není třeba na portále PostSignu ho zadávat. Stačí jej tedy jenom, aby on si zažádal přes RemSig a my jsme ho schválili a ty údaje se dostanou na portál PostSigna? Ano, přesně tak. V rámci registrace organizace do RemSigu, tak vaše organizace, vlastně od nich potřebujeme takzvaný serverový certifikát. A to je ten certifikát, kterým my se autentizujeme vlastně pod vaším jménem do vašeho zákaznického portálu. A to je to, že my vlastně to, kdy uživatel vytvoří žádost u nás a není v zákaznickém portálu, tak my zakládáme toho žadatele, takže potom, co vlastně tu žádost celou schválíte v RemSigu a vlezete do zákaznického portálu, tak tam toho uživatele uvidíte. Tohle u nás nějak nezafungovalo u kolegyníky, takže já vám to pak pošlu asi a mrknemu to. Jo, jde o to, že vlastně musí být ten celý proces schválený a samozřejmě může se stát, že tam, jak jsem říkal, že na České poště, jak to kontroluju ručně, tak mohlo dojít třeba ke generální mailu, že se jim tam něco nezdálo, protože my jsme si na jedné škole všimli, že v zákaznickém portálu bylo uvedeno jméno a příjmení úplně stejné. Takže to náš kolega potom opravil a to bylo jako jeden z těch, co to jako zdrželo, takže uživatel byl v domní, že podal žádost všechno v pořádku, ale ty údaje byly špatně, takže jsme museli opravovat. Takže můžou se stát takovéhle, i se stalo, že na České poště, když žádáte třeba, to si prosím, bohužel musí zkontrolovat, když žádáte o pečeť, tak už se nám, myslím, dvakrát nebo třikrát stalo to, že ten pracovník České pošty do certifikátu neuvedl ten e-mail, co jste si napsali, ale uvedl tam eidas@cesnet.cz. Ale to bohužel nejsme schopni ovlivnit ani nějak extrémně kontrolovat, takže tohle se někdy stane. Proto vás prosím, že když se někdy tak hnedka dávat na eidas@cesnet.cz, protože jednak my vidíme u nás v logách, co se děje, máme přístup na zákaznickém portálu, takže můžeme zkontrolovat, že opravdu je to tak a případně máme kontakt celkem přímý na vývojaře na PostSignu, takže tyhle ty věci jsme schopni řešit. Ale jinak teda, jak jsem říkal, ten uživatel se na tom zákaznickém portálu musí objevit, jinak to nebude fungovat. Michal Jeřáb, Univerzita Pardubice, dobrý den. Pane, dobrý den. Já bych měl takový dotaz. Máte nějaká zpětná vazba ze systému České pošty, že ta žádost tam probublala v pořádku? Nešlo by to někde zobrazit třeba v RemSigu? Protože já můžu vygenerovat žádost, schválím ji a z nějakého důvodu ji na poště zamítnou. A to já už nezjistím. Pak tam naženu ty uživatele a oni je tam odsaď pošlou s tím, že to nejde, že je něco špatně. Neexistuje nějaká jakoby zpětná vazba z té pošty, že to tam je všechno v pořádku? To bohužel není, protože my odešleme tu žádost, dostaneme zpátky OK, mm-hmm. ale to je jenom to, že je syntakticky správně mm-hmm. a potom vlastně polujeme ten systém a ptáme se, jestli vydán certifikát. Mm-hmm. A vlastně jediná zpětná vazba, když udělají, tak oni pošlou e-mail, ale to je samozřejmě naprosto nereálný parsovat e-mail, protože ten píše nějaký člověk a vlastně tam není nic. Jak jsem říkal, tam byl ten mail, vážený pane docente, a teď tam něco bylo, takže z toho my vlastně ani jako strojově nejsme schopni zjistit, že se to týká nějaké žádosti. Takže tohle bohužel, jako ta komunikace s jejich API je velice omezená a nejsme schopni tady to bohužel zjistit. My jsme teď narazili, dělali jsme nějaký hromadný generování certifikátů, jak na RemSigu, tak na Tokeny. A vlastně ty uživatelé narazili na poště na to, a to zase jakoby neznalost na té poště, že si tam přišli lidi s IDčkama dvou žádostí. Jeden certifikát byl na RemSig, jeden na Token. A vlastně na té pobočce je víceméně vyhodili, že jim můžou vydat jenom jeden a byl z toho takovýhle problém. Mm. Jo, tady jsem měl diskusi tady na to téma s panem Trávničkem, který je zodpovědný právě za PostSignum službu jako takovou. A ten mě prosil, a teď jsem vlastně rád, že jste to připomněl a poprosím vás, pokud se někde stane na jakékoliv pobočce, že k tomu takovému jednání,
tak mě dejte vědět jméno pobočky a teď je to celé jako v dobré víře. A on mě i o to prosil, že ji následně proškolej. Jo, není to nějaký punishment, že by měli tam někoho trestat a jméno té paní a tak dále, ale on říkal, že jako o tom ví, že jsou jako v tom, že na některých pobočkách vydávají certifikáty jednou za rok na některých části, co ty se tam mění zaměstnanci, takže by byl rád, kdyby dostával jména poboček, aby to školní zacílili na ty konkrétní pobočky, na kterých se to stane. Takže vlastně vás všechny prosím, kdyby něco, takže jako jméno pobočky a já to přepošlu. A jako Česká pošta tady v tom naštěstí je celkem vstřícná, že se snaží ty problémy řešit, ale sami přiznávají, že v tom množství těch lidí, co to dělají, tak jako ty o těchto problémech vědí, ale snaží se s tím něco dělat. No, my jsme tady právě měli paní z pošty jako mobilní certifikační autoritu a ta sama říkala, že bohužel na těch jako menších pobočkách ty lidi to nezvládají. Mm-hmm. Jakmile se jim tam objeví nějaká hláška, která je odlišná od dvou kliků, který mají udělat, tak tím to končí. Ano. Tím bych teda jako doporučil ostatním, aby jakoby ty lidi posílali na nějaký větší pošty v tom daném městě. No. Dobrý, děkuju za informaci. Já mám takovou vtipnou, já jsem si byl na jedné menší pobočce se nechat ověřit a skončilo to tak, že paní na mě otočila monitor a já jsem jí říkal, kam má klikat, aby jsme to zvládli. No, tam je nejhorší, já jsem ještě zjistil, třeba když generujete žádost třeba na ten token, tak si vybíráte, jestli chcete kvalifikovaný podpis a jaký vlastně chcete, ale v tom jejich systému to údajně oni vůbec nevědí. Nebo nevidí, takže chtějí od těch uživatelů vlastně říct, co chtějí za podpis. Teď ty uživatelé samozřejmě sami o sobě tomu nechci úplně rozumět, nevědí. A tam už vznikne problém, že jo, první. Tam ještě dodám, že aby to nevypadalo, že tady protižíme Českou poštu nebo něco takového, tak měli jsme i dotazy na první certifikační identity, jestli by byli schopni nám poskytnout API, tak to právě nedopadlo. Takže my jsme vlastně jsme rádi, že aspoň Česká pošta má to API a tenhle ten systém jsme schopni takhle provozovat. Kdyby náhodou se objevila nějaká jiná certifikační autorita, tak systém RemSeek je nastavený, takže to má vlastně konektor na Českou poštu, takže jsme schopni dopsat konektor na nějakou další, ale i vzhledem tomu, že Česká pošta má největší síť těch poboček na ověření, tak pořád si myslím, že ty výhody převažují před těmhle pár problémy, které se objevují. Tak, máme tady... Máme ještě Michale v chatu dotaz. Dotaz, ano. Měl bych ještě jeden dotaz. Prosím, naši uživatelé používají jak kvalifikovaný certifikát, tak i komerční i serverové ze všechny to generovaná úklad v RemSeeku. Zatím ne. RemSeek je pouze pro kvalifikované osobní certifikáty a pečetě. Připravujeme RemSeek instanci, což je jako druhá instance, která bude moct držet komerční certifikáty a serverové. To znamená, umožní nejenom generovat sama sobě, ale umožní i importovat certifikáty, což tady do toho samozřejmě, co máme teď nejde, už je to technicky zamezené a i díky politikám, aby uživatelé vlastně mohli virtuální token používat i pro jiné certifikáty. A víme, nebo například Česká národní banka do jisté doby, myslím, že už dovoluje jiné, ale používala nebo vyžadovala jenom komerční certifikáty, takže vlastně informační systémy museli umět i komerční certifikáty. Takže ano, chceme to rozšířit, ale jak jsem říkal, je to spíš v plánu na 2022. A bude teda ten systém oddělen, aby jsme vlastně ne z bezpečnostních důvodů měli ty světy oddělit. Tak to bylo k tomu. Ještě se teda zeptám, když je prostor na virtuální token, vidím, že tady jsou někteří z vás, kteří ho již používají. Se statistik vidíme, že se
ten instalátor rozšířil i mimo seznam lidí, kterým jsme ho poslali, což tak samozřejmě nevadí. A máte, prosím vás, někdo nějakou ještě, co jste neposlali na ADAS.cz zpětnou vazbu, jestli jste to zkoušeli v jiných softwarech mimo Acrobat Reader, a pokud jste někde narazili, nebo co byste nám mohli dát vědět, že jsme by zkoušeli? To vypadá, že to všechno všude funguje. Případně pro ostatní můžete pomalu si asi ten virtuální token zkoušet a případně i nabízet uživatelům. Tak. Ale zároveň, prosím, když to budete distribuovat, tak asi možná někde zmínit tu ADAS.cz, aby případně nějaké technické problémy nesměrovaly na vás, ale případně na nás. Já se když tak ještě zeptám k tomu virtuálnímu tokenu, jestli už máte nový instalátor. Nemáme ještě, pane Paliček, myslím na vás, mám to tam otevřený. Tam se jedná o to, že instalátor nebo virtuální token používá knihovny, které kolidují s knihovnama, a teď myslím, to byl Cisco VPN, jestli se nepletu. Nebo nějaký softík, takže ještě nemáme vydaný, ještě ne. Jo, dobře, děkuji. Tak ještě nějaké, prosím, dotazy. Ještě se zeptám, já teda bohužel asi nevím, odkud přišel mě dotaz ohledně integrace RemSigu a tak dále a co všechno umí. Teď si teda bohužel nespomenu, z které to bylo školy, a nevím, jestli tady zástupce školy, jestli tady ta prezentace byla dostačující k těm dotazům, nebo je potřeba ještě další informace poskytnout. Teď to takhle házím do pléna, nevím, jestli se někdo ozve. Ano, dobrý den, to bylo nejspíš od nás. Zatím dostačující za Českou zemědělskou univerzitu. Zkusíme to všechno vyzkoušet, kdyby tam byly nějaké nejasnosti, tak bych se vám ozval. Jako nabídím všem, děláme to celkem často, pokud chcete i konzultaci napřímo, protože máte nějaké jako, informace a podobně, tak se ozvěte a klidně si zavoláme napřímo, tedy v tom jako rozhodně rádi pomůžeme. Já jsem měl call se všema dodavatelema, abych si od nich nechal vysvětlit, jak vlastně ta integrace z jejich systémech probíhá, abych byl částečně schopen i případně pomoci, takže, ale nakonec se ukázalo, že ty integrace většinou probíhají celkem bezbolestně. Tak jsem to navnímal. Tak, dobrá. Takže si se koukám, tak jsme nějakou půl hodinu před koncem. Každopádně, pokud budete mít jakékoliv další dotazy, znovu opakuji ADAS.cz, napište cokoliv. Jak jsem jenom asi se pokusím shrnout to, co jsem tady v rámci toho povídání slíbil, že udělám, tak rozhodně si napíšeme do TUDu zprávu hospodářských středisek přes webové rozhraní. Protože tam chápu, že pokud jich je víc a je tam víc odpovědných osob, tak už při fluktuaci bude problém to si vzpomenout, že se má napsat někam e-mail, že by se to mohlo mít přímo. Zkusíme otestovat vydání dvou certifikátů na dvou organizacích se stejným rodným číslem a potom umístit dokumentaci k validaci dokumentu, takové ty best practices, nebo co jsme nějaké případy, spíš use cases, jak se chovat k dokumentům, které jeden systém označí jako validní, druhý jako nevalidní, a jak se k tomu zachovat, případně informace k těm politikám.
Takže to je asi vše. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. A každopádně děkuji vám za pozornost a doufám, že i v dalším roce se nám podaří systém RMSIC rozšířit a hlavně ulehčit uživatelům práci s podpisama a celé to zrychlit. Takže vám děkuji a přeji krásný den a hlavně přežijte to ve zdraví toto období současné. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Díky, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.